Já děkuji za představení, děkuji i za přivítání od pana kolegy a to, o čem bych tady chtěl promluvit, jak už bylo řečeno, je tedy cestování rakousko-uherské šlechty na počátku 20. století. 20. století není zvoleno náhodně, ono totiž počátek 20. století lze také brát jako konec století 19. protože to 19. století, o tom se často mluví jako o dlouhém 19. století. Řekneme si ještě proč a co to vlastně vůbec znamená. Když se řekne cestování, tak asi každý z vás ví, že jo, každý z vás cestuje, dneska je takový běžný, že vyjíždíme na dovolené a to často za docela vzdálenými cíli. Na obraze Ernsta Friese určitě poznáte Řím, že jo, tak každý si řekne, tam jsem byl, tohle jsem viděl. Ale v 19. století a ještě i počátkem 20. století zdaleka nebylo běžné to cestování tak jako dneska. A ačkoliv šlechta cestovala vždycky, tak počátkem 20. století a od poloviny toho století 19. teprve začaly cestovat i nižší společenské vrstvy. A to formu toho cestování značně proměnilo a ovlivnilo i to cestování té šlechty. Nejprve tedy vlastně ten termín, který jsem zmínil, dlouhé 19. století. Dlouhé 19. století se tomu říká proto, že ono vlastně začíná už francouzskou revolucí, tedy roku 1789. A končí teprve takzvanou velkou válkou, nebo tím, čemu dneska říkáme první světová válka, tedy rokem 1914. To znamená, to dlouhé 19. století jako historiografický pojem nekopíruje to století tedy jako čísla. A říká se mu tak proto, že vlastně od té francouzské revoluce až do té velké války Evropa je společensky, víceméně politicky i kulturně v takové jako jednom milie, v jednom typu. Samozřejmě prodělává vývoj, ale ten vývoj před francouzskou revolucí je jiný, nebo ten stav společnosti a zase je jiný pak po té první světové válce. Už začátek 19. století znamenal napoleonské války, při kterých řada šlechticů procestovala celou Evropu. Máme dochované řady deníků různých šlechticů, kteří se dostali do mnoha zemí právě v souvislosti s napoleonskými válkami, ať už je to Rusko, ať je to Francie, ať to bylo Polsko a další země. Ty deníky pak navíc často ilustrují to, že ti muži se do těch zemí dostávali poprvé v té válce. Nebylo to pro ně ještě zdaleka něco známého. S 19. stoletím, 19. století určitě znáte jako to století páry slavné, a to tak proto se mu říká, že došlo k demografické a také industriální či průmyslové revoluci. Demografická revoluce znamená, že se změnil způsob porodnosti a úmrtnosti. Zhruba do poloviny 19. století totiž většina rodin má hodně potomků, ale málo z těch potomků se dožívá dospělosti. Zhruba od poloviny 19. století se tohle láme, je to v souvislosti jednak s lepší zdravotní péčí, ale jednak právě se samotným vývojem způsobeným také tou industriální revolucí. A ty rodiny už mají mnohem méně potomků, tedy ta natalita klesá, ta porodnost už není tak vysoká, ale ty potomci se většinou dožívají dospělosti a dožívají se tedy delšího věku. Průmyslová revoluce potom tyhle lidi vedla do velkých center, do měst, z toho venkova všechny vlastně přitáhly nějaké pracovní možnosti, což znamenalo, že ten venkov se vylidňoval a daleko víc se zalidňovala městská centra, což zase vedlo k tomu, že ta města byla hlučná, špinavá, vznikala touha utéct z nich, protože jsou něčím takovým, jako co není úplně hezký na pohled. Právě průmyslová revoluce potom stála u vzniku železnic a u jejich rozvoje. Železnice původně nevznikly pro dopravu obyvatelstva, ale vznikly pro dopravu uhlí. Záhy se ale zjistilo, že cesta po železnici je zaprvé rovná, to totiž zdaleka není standard. Dneska, když jdeme silnicemi, tak oni jsou většinou narovnané, ty kopce objíždíme. Ale zvlášť počátkem 19. století to cestování bylo obtížné už proto, že když jste jeli kočárem nebo zvlášť dostavníkem, tak se stávalo, že zkrátka v deštích a v bahnech bylo potřeba z toho dostavníku vystoupit, aby vůbec tedy mohli jet. Jo? Čili ta cesta byla namáhavá, vůbec to nebylo jenom sezení. A najednou ta železnice přináší možnost vlastně jen sedět, koukat si z okýnka a pohybovat se krajinou. Také zrychluje cestování Paříž, která byla vždycky takovým oblíbeným cílem, a to nejen šlechty, ale obecně tak je dostupná najednou za 12 hodin, což je do té doby něco téměř neuvěřitelného. S průmyslovou revolucí a s odlišnou zaměstnaností se také objevuje fenomén volného času.
Je dobré si uvědomit, že zaměstnanci do té doby, do roku 1848 především tedy, neměli nějakou pracovní smlouvu od někdy do někdy, ale pracovalo se prostě, kdy je potřeba. Zatímco tedy v té druhé polovině 19. století už je stanoveno teda od kdy do kdy a co za to. A také se objevuje dovolená na zotavenou. Nejprve tedy se objevuje u armádních důstojníků, později potom třeba u mistrů v továrnách, u byrokratického aparátu. Čili ačkoliv jste zaměstnáni a berete plat, tak najednou máte možnost třeba na 14 dní nebo na měsíc odjet někam do lázní a vlastně placeně tam trávit tedy čas. Ten fenomén volného času vlastně umožní cestování, protože do té doby těžko můžete odjet, když vlastně nevíte, kdy budete pracovat. Tak ta dovolená je vlastně něco, co teprve vzniká v 19. století a co tedy umožňuje i těm nižším vrstvám vydat se na cesty. K tomu také mohutně pomáhá filozofie romantismu, která přitáhla pozornost k místům do té doby zanedbávaným či chápaným jako něco nebezpečného. To jsou hory, to jsou lesy, to jsou prostě místa, jako jsou zříceniny a podobně, kde jako žádný rozumný člověk do té doby by nešel, protože co by tam dělal. V horách nebyly žádný značený cestičky jako dneska. Pokud tam jdete, nevíte, koho tam potkáte, je tam nebezpečno, rychle se mění počasí, pokud tam jsou lidi, tak jsou to většinou desperáti. A právě romantismus najednou k těmhle místům přitáhne pozornost, najednou je to něco krásného. Romantismus bývá symbolizován tímhle obrazem Caspara Davida Friedricha, Poutník nad mořem mlh. Vlastně všimněte si, jak on stojí sám v nějaké krajině, tam právě ta touha z těch center velkých utéct do krajiny. Ten romantismus vlastně láká k místům do té doby vlastně podivný. Rok 1848 byl velkým přelomem jednak ve společnosti obecně, ale i pro šlechtu. Tehdy se od západu na východ Evropou prohnala taková vlna revolucí. V našich zemích měla tedy za následek zrušení poddanství. Ono už roku 1781 došlo ke zrušení nevolnictví. To poddanství pak roku 1848 znamená vyvázání se z robotních povinností. To jednak šlechtě přináší poměrně velké množství peněz, které buď investuje do podnikání, anebo za které právě cestuje. Ale právě těm bývalým poddaným to přináší vlastně možnost cestovat, zase mohou tedy opustit své domovy a stěhovat se do těch továren či vyrazit někam na cesty. Svoboda pohybu byla vůbec důležitá, že pokud chcete tedy cestovat, tak je potřeba vůbec moct vlastně opustit místo, kde žijete. K tomu pak pomáhala i císařská nařízení. Z roku 1857 bylo první, které vlastně rušilo povinnost mít pas při vnitrostátním cestování. Potom z roku 1865 se rušily také pasové kontroly na vnějších hranicích rakouského císařství a tedy toho pozdějšího Rakouska-Uherska. Když už teda bylo možné cestovat, čili byla vlastně nějaká svoboda, fond volného času a bylo možno vůbec teda někam cestovat, protože vás přitáhly nějaké ty cíle, tak kromě přírody se volily také jednoduché výlety do okolí a k tomu velmi napomáhaly turistické spolky. Ty začaly vznikat právě v druhé polovině 19. století. U nás roku 1870 vznikla pražská sekce německého alpinského spolku, ale vznikaly řady turistických spolků, přičemž ty spolky často měly jako zakladatele některého šlechtice a ten šlechtic často financoval stavbu nějaké horské chaty. Mohlo to být v Alpách, ale také v Jeseníkách, Krkonoších a v dalších místech. Ti zakladatelé potom většinou finančně přispívali a tyhle ty kluby značily cesty turistické, tak jak to známe dneska, po okolí v krajině a zase vlastně umožnili vůbec to cestování. Krom cest do přírody se nicméně cestovalo i za, řekněme, kulturními požitky. Velmi významnými byly světové výstavy, řada se jich konala v Paříži, některé i v zámoří, tedy v USA. V roku 1873 byla velká světová výstava ve Vídni, která přitáhla velkou pozornost turistů. Ona trochu měla smůlu v tom, že roku 1873 zrovna došlo k krachu na vídeňské burze a k následné hospodářské recesi. Přesto ta Vídeň tedy přitáhla pozornost turistů, kteří tu výstavu zhlédli. Tak jako dnes se necestovalo jen se takovýhlemi cílemi, ale třeba i za kulturou. Kulturními hvězdami 19. století byli Ferenc Liszt a Richard Wagner. Ono, tak jako dneska ty celebrity jsou poměrně běžné, v 19. století teprve vzniká fenomén celebrit, ale nebylo to moc odlišné. Richarda Wagnera pronásledovali davy faninek, stejně tak Ference Liszta, chodili jim nabídky k sňatku od těch faninek a podobně.
Velkou pozornost cestovatelů a především šlechty přitáhla roku 1882 premiéra opery Parsifal v bavorském Bayreuthu. Ta opera byla zajímavá tím, že Wagner do té doby se věnoval tématům mimokřesťanským, mytologickým, ale operou Parsifal přešel ke křesťanským tématům. Parsifal pojednával o svatém grálu, proto na tu premiéru se sjela celá smetánka Evropy a byla několikrát opakovaná a sám Wagner ji dirigoval. Na konci 19. století a pak především v století 20. začíná šlechta cestovat na vzdálenější cíle. Tehdy se objevuje ten fenomén těch slavných safari, tedy vlastně šlechta vyjíždí do Afriky či do vzdálenějších cílů, jako je Indie, ale i na sever, třeba do Norska, lovit. A zároveň se přidává dělnický turismus, to znamená, už i ty nižší vrstvy začínají cestovat a v tom cestování tu šlechtu vlastně napodobují, protože šlechta cestovala vždycky. 19. století, to dlouhé 19. století, teda končí teprve vlastně velkou válkou, tedy rokem 1914. Čili pro cestování je významné za prvé tedy to, že bylo možno cestovat nějakými dopravními prostředky, rozvoj železnice, existoval fond volného času, svoboda pohybu a byly vlastně nějaké cíle, které vlastně kam táhly, což tedy vedlo k rozvoji turismu. Zatímco šlechta cestovala vždycky, tak ty nižší vrstvy začínají tedy cestovat právě díky těm výdobytkům. A ta šlechta to chování těch nižších vrstev zase zpětně napodobuje. Ona nezůstává jenom u toho svého tradičního pohybu, ale často se také stává turisty, tedy vyráží do hor, navštěvuje ty horské chaty, které, jak jsem zmiňoval, často finančně zabezpečují či staví a jsou často tedy členy různých turistických klubů. Když mluvíme o šlechtě, je dobré říct, o kom mluvíme. Šlechta totiž není jedna skupina. Šlechta Rakouska-Uherska, což je tedy poslední ústavní fáze toho celého území střední Evropy, které napřed bylo bezejmenné, že bylo vlastně spojeno osobou panovníka a ty jednotlivé země byly de facto samostatné. Později dostává takový poloúřední název Rakouské císařství a rokem 1867 se stává Rakousko-Uherskem, kdy ta monarchie se vlastně rozštěpila do dvou polovin. Ta předlitavská Rakousko, tam byl tedy panovník císařem, v té zalitavské v Uhrách byl pouze králem. Ty státy byly vlastně víceméně samostatné, měly vlastní vládu, vlastní parlamenty, spojeny byly osobou panovníka a zahraniční politikou. Šlechta tyhle z toho rozsáhlého území nebyla jednotnou vrstvou, ale vnitřně se dělila. Takovou smetánkou celé společnosti i té šlechty byla aristokracie, tedy první společnost, Erstgesellschaft, což byli lidé, kteří zpravidla měli knížecí, hraběcí, velmi zřídka baronské tituly. A to, co je vlastně dělalo tou aristokracií, nebyl majetek, ale byla to urozenost. Abyste byli aristokraty, museli jste mít alespoň 16, optimálně však více, 32 či 64 předků narozených v šlechtickém stavu, a to s obou stran, tedy z matčiny i z otcovy strany. To, že patříte do té aristokracie, bylo nutné dokládat pro přístup k dvorským úřadům. Stejně tak šlechta často ten svůj původ dokládala i jinými způsoby, například vstupovala do různých řádů, v kterých jste museli vlastně nejprve doložit tedy tu svou urozenost. To byl maltéský řád, to byl například bavorský řád rytířů svatého Jiří, kde vlastně proto vás přijali, jste museli doložit ten původ a tedy to, že ty předky máte. Ačkoliv to číslo může zdát vysoké, tak pouze 470 rodin v celém tom velkém území Rakouska-Uherska do té aristokracie spadalo. Byla to tedy vlastně opravdu malá společnost a ta společnost dbala na svou výlučnost, protože přece jenom ta urozenost je něco, co stojí za pozornost, řekněme, co je vlastně dělá tou aristokracií. A proto především v průběhu 19. století se uzavírá před těmi ostatními vrstvami, dbá na tu svou výlučnost a vymezuje se vůči nižším vrstvám, především pak proti měšťanstvu a těm středním třídám, nejenom fyzicky proti nim, ale především proti jejich myšlenkám. Pod tou první společností stála druhá společnost, jejíž vršek tvořili vlastně ti, kteří z té první společnosti vypadli. Když říkám, že je potřeba mít tolik předků v šlechtickém stavu, tak vypadnout z té aristokracie je jednoduché zkrátka tím, že si váš otec veme někoho, kdo není šlechtic, ať už je to tedy šlechtičnu, případně šlechtična si veme muže, který není šlechticem, protože v tu chvíli se ten počet předků vynuluje a ačkoliv máte pořád majetek, tak ta aristokracie vás mezi sebe nepřijme.
Právě vrchol té druhé společnosti, která vlastně ležela pod tou aristokracií, tvořila vyšší pozemková šlechta, do níž většinou spadali lidé, kteří původně v té aristokracii byli a z nějakých důvodů tedy z ní vypadli. A potom daleko větší její část tvořila nobilita, pracující šlechta, to byly často nově nobilitované rody, protože když váš císař povýšil a měli jste rytířský titul, případně titul baronský, tak jste rozhodně nebyli rovni těm starohrabatům a těm rodům, kteří tedy mohli často svůj původ prokázat až třeba do 10. století. Ta pracující šlechta se věnovala zpravidla podnikání, nebo prostě fakt pracovala, tak jak říká ten název. Když mluvíme o cestování, tak mluvíme tedy právě především o té aristokracii, protože ta nižší šlechta cestovala, když už tak za důvodem toho podnikání, té své práce, nikoliv tedy pouze pro zábavu, to sice někdy taky, ale nebylo to tak časté. Hovořit tedy budeme především o té aristokracii a k ní je důležité říct několik bodů. Za prvé je to vrstva, kterou nedefinuje jazyk. Už proto, že je to také vrstva, která dávno před 19. či 20. stoletím praktikuje světovou lásku a světové rodiny. Často tedy například matka byla francouzská, otec byl Rakušan. V té rodině tím pádem se mluvilo několika jazyky, že s matkou mluvíte francouzsky, třeba s otcem italsky a podobně. Mnoho šlechtických rodů také hrálo takové hry, že se například jeden den v týdnu mluvilo pouze italsky, druhý den francouzsky, třetí den anglicky a pokud porušili ten den, třeba v anglickém dni promluvili německy, tak se dávaly různé zábavné fanty, například museli pomoct uklízet, šlusuškám uklízet a podobně. To, že se ta vrstva nedefinuje jazykem, znamená tedy, že za prvé těžké říct, jaký je jejich rodný jazyk. Když se mluví jako německé šlechtě, tak to je takové jako neúplně pravdivé. A za druhé také, že tedy byly jazykové vybavení pro to cestování. Samozřejmě nebyl problém dojet do ciziny, protože pokud se setkávali mezi sebou ti aristokraté s francouzskou šlechtou a jinými, tak francouzština byla povinná, tu uměl každý. S romantismem přichází angličtina, často jsou anglické guvernantky, takže ty děti už vlastně od dětství tyhle jazyky ovládaly. Dále pak u té aristokracie je důležité, že kladla důraz na starobylost svého rodu. To se často projevuje ve jménech. Tady třeba v Uherčicích Kolaltové měli řady různých Rambaldů, Manfredů, Eduardů a tím, že své dítě pomenujete po některém tom významném předkovi, tak už vlastně trošku předurčujete jeho osud. Už jako říkáte, že se připojí k řadám těch různých Rambaldů, kteří dokázali velké činy. Zatímco naopak, když to dítě pomenujete jménem, které dosud nebylo v té rodině použito, tak i chcete jako trochu říct, že bude jiný, že prostě nepůjde tou cestou, kterou šli ti jeho předci. Ta starobylost rodu také se projevovala v manželských strategiích. Samozřejmě bylo potřeba se správně oženit či vdát, protože pokud se špatně oženíte nebo vdáte, tak vlastně z té aristokracie vypadnete. Nemyslitelné tím pádem bylo, že by si například kníže vzal i baronku nebo rytířku, natož pak třeba měšťku. Řada šlechtických rodů měla též v zakladatelských listinách svých majetků podmínku, že pokud se ten držitel těch majetků tímto způsobem ožení, tak o ty majetky přichází a ty majetky přicházejí na nejbližšího člena rodu. To byl případ třeba Kolaltů tady v Uherčicích. Některé rody to sice neměly, to byl třeba případ Colloredo-Mansfeldů, ale také právě u nich velmi často se vyskytovaly mesaliance či morganatické sňatky. Dále je důležité říct, že ta vrstva se teda v 19. století uzavírá, čili jak si se vyděluje z celé té společnosti. Semkne se okolo osoby císaře, co vidíte na tom obraze, je obraz Wilhelma Gausseho v Bál ve Vídni. A jako takové typické, jak ta šlechta se tam centruje okolo osoby Františka Josefa I., protože to dělala nejen fyzicky, ale tedy i v tom přeneseném smyslu. Pro cestování je důležité, že především ta aristokracie se vyznačuje vysokou mobilitou. To neznamená, že vždycky vyrážela na vzdálené cíle, třeba na ty africká safari, ale že cestovala vždycky. Vyžadoval to její životní styl, často ty rodiny tedy byly z jiných zemí, bylo třeba je navštěvovat. A především ten rytmus šlechtického roku znamenal, že bylo potřeba přijet na všechna sídla. Když teda řekneme například, že Kolaltové sídlili tady v Uherčicích, tak oni z toho roku tady strávili, řekněme, 2-3 měsíce maximálně, spíš ta doba byla kratší. A to proto, že těch sídel byla řada. A nestrávili tady ten čas navíc najednou, ale spíš přijížděli a zase odjížděli na takzvané séjoury. Séjour francouzsky znamená pobyt. A ty pobyty, ty vlastně znamenaly teda, že mezi těmi svými sídly pendlovali.
Příklad toho aristokratického pohybu, vlastně rytmu aristokratického roku, si můžeme ukázat na osobě držitele kolaltovských statků, tedy i zde u Herčic v druhé polovině 19. století, jímž byl kníže Colalto e San Salvatore. Tenhle muž měl trochu zvláštní osud, o tom si ještě řekneme, nicméně pokud bychom se podívali na to, kde žil, tak kdybychom třeba řekli v Uherčicích, není to úplně pravda. On především se zdržoval ve Vídni. I v samotné té Vídni měl 3 sídla, jednak starý rodový palác na náměstí Amhof v centru Vídně, jednak potom nový palác, který si nechal postavit nedaleko té okružní třídy na Rathausstraße. A potom na okraji Vídně v čtvrtě Heiligenstadt si nechal postavit výstavnou novobarokní vilu. A mezi těmihle 3 sídly se v té Vídni pohyboval. Bylo třeba chodit do divadel, tak bylo dobrý být v centru, někdy zase bylo dobrý si odpočinout mimo město, tak byl v tom Heiligenstadtu. A jen v samotné té Vídni tedy nežil v jednom místě. Krom toho výjížděl na venkov, tedy sem, do Uherčic, zároveň také do jiných sídel, především Brtnice. Brtnice byla centrem kolaltovského panství, sídlila tam, dneska by se řeklo tak jako centrální ředitelství nebo ředitel kolaltovských statků, centrální kancelář tam byla. A navštěvoval i jiná svá sídla, hodně času trávil v zámku v Kněžicích či v zámku v Černé u Měřína. Krom těch venkovských statků ale 2krát do roka jezdil do lázní. Nejčastějším místem jeho pobytu byl Karlsbad, tedy Karlovy Vary, kde zpravidla přebýval v Rudolfshofu. Když znáte Karlovy Vary, tak je to hned za císařskými lázněmi. Ale také v Bad Ischl, ale v Baden-Badenu a dalších místech. On navíc trpěl bronchitidou, takže navštěvoval často takzvané vzdušné lázně, což byly především tedy hory, bylo to Merano a další místa. Mimo ta místa, která vlastně leží na území Rakouska, navštěvoval též zahraniční místa. Měl 2 domy, či byt a dům v Paříži, v nichž často trávil významnou část roku. Ten byt byl dlouhodobě pronajímán v Paříži na Avenue Marceau, což je vlastně třída, která vede od vítězného oblouku, dneska by se řeklo k Eiffelovce, v té době tam žádná nebyla, tedy k Séně. A zároveň měl vilu, kterou si pronajímal v okrajové čtvrti Paříže v Passy nedaleko Bouloňského lesíka. Mimo Paříže se pak ještě často nacházel ve Švýcarsku, kde si opět letitě dlouhodobě pronajímal vilu v Mégenu, nedaleko Lucernu u Lucernského jezera. A teďka všechna tahle ta sídla, v těch on se vlastně cítil doma. Čili jak v té Paříži, ve Švýcarsku, ve Vídni, tady v Uherčicích, ale i v těch lázeňských hotelích. On si zaprvé vozil například svoje obrazy, svůj nábytek často sebou přivážel. Ty pařížské domy si nechal upravit, nechal tam zavést plyn k osvětlení, byly tam záchody splachovací a podobně. A vždycky, když tam přijel, tak vlastně byl doma, čili ten pohyb byl neustále mezi těmito místy. Navíc to samozřejmě zrcadlilo události, které se tedy děly, takže například byla plesová sezóna v únoru, bylo potřeba být ve Vídni, na léto se jezdilo na venkovské statky, na podzim a na jaře do lázní a tak dále. Tohle všechno by vlastně vůbec nešlo nazvat cestováním, protože ten člověk byl jako furt doma, akorát tedy střídal ten svůj byt v těch různých místech. A k tomu se teprve připojuje to, co bychom cestováním nazvali, což je tedy turistika a turismus. Kníže Emanuel sám stál jako zakladatel moravské sekce Rakouského turistického klubu v Brně. On sám byl nadšený alpinista, chodil hodně po horách, chodil i po okolí Brna, Blanska, na lichtenštejnské statky, kde tedy s turistickým klubem podnikali výlety, účastnil se jejich přednášek, ale hodně cestoval i do ciziny, navštívil několikrát Dalmácii, francouzskou riviéru, 2krát byl v Africe a na dalších místech. Krom toho byly lovy, a to nejenom tedy na jeho vlastních stacích, ale také jezdil na hony k svým aristokratickým přátelům. To, co je na tom větším obrázku, je zámek Aleje, který leží nedaleko Brtnice, to byl kolaltovský lovecký zámeček, ale navštěvoval také hony tedy u Lichtenštejnů, u Piatiů a dalších příbuzných. Navštěvovat bylo také potřeba příbuzné v Itálii. Centrum kolaltovských statků je Itálie a především tedy zámek Colalto a San Salvatore v Benátsku. On sám tam zrovna tak moc často nejezdil, za chvilku si řekneme proč, ale přesto máme doklady o 4 jeho návštěvách té Itálie a těch rodových statků. Posledním místem, které by šlo zmínit, potom byl
zámek v Klafterbrunnu, kde sídla jeho sestra. Ona se provdala von Walderdorf a z celé rodiny mu byla asi nejbližší, proto ji navštěvoval často. Na tom zámku v Klafterbrunnu měl také vlastní pokoj, čili tam přespával a trávil delší množství času. Takže když se podíváte teďka na ten kruh, ono se tomu často říká šlechtická cirkulace, což zní tak, jako kdyby jezdili na cirkulárce, ale jde jako o to, že vlastně oni se stále točili mezi těmi jednotlivými sídly a kníže Emanuel v tomto nebyl žádnou výjimkou. Ta šlechta takhle cestovala prakticky pořád. A kdyby se měli mluvit o cestování šlechty, tak by se vlastně mohli strávit hodinu i více právě popisem těchto míst, protože zajímavými jsou třeba ta lázeňská centra. Zajímavá jsou určitě ta místa těch jejich rodových statků, protože u většiny šlechty to často nebylo, jen tedy v rámci Rakouska a tak dále. Ten kníže Emanuel nicméně především se pohyboval mezi tou Vídní, venkovem, Lázní, Paříži a Švýcarskem. Málo navštěvoval rodinu, a to proto, že jeho osud byl poměrně zajímavý. On se narodil roku 1854 na Štědrý den, na Vánoce, jako poměrně pozdní dítě svých rodičů. Jeho matce bylo 40 let, když se narodil, což v té době bylo považováno za takový jako mezní věk už pro těhotenství. A narodil se po 20 letech jejich manželství, v době, kdy od nich už nikdo žádné dítě nečekal. Jeho otec zemřel, když Emanuelovi bylo pouhých 8 let. Poručníkem se stal jeho velmi přísný, uměřený strýc Alfons. Zároveň ale Emanuel byl pod silným vlivem své matky Karolíny starší Aponiové. Tu výchovu měl přísnou nejenom od toho Alfonze, ale jeho matka trvala na tom, aby byl vychováván v klášterních školách. Nedali mu tedy výchovu, která by asi byla potřeba pro majitele statků, tedy nějaké zemědělské třeba vzdělání či ekonomické, ale ta výchova byla zaměřena humanitně. Nejprve studoval na gymnáziu v Augsburgu u Vídně, to bylo už lehce docela běžné, to bylo jezuitské gymnázium, ale potom přešel na vyšší gymnázium v Seitenstädtenu, což byl benediktínský klášter, a ta výchova byla velmi přísná. Třeba víme z jeho dopisů, že se tam každý týden prohledávali věcí těch studentů, hledali se zakázané knihy, což znamená knihy, které z hlediska církve byly na indexu, hledala se pornografie, čím se mysleli fotografie slečen, zpravidla oblečených, málo kdy byly ve spodním prádle. A tahle uměřená výchova asi měla mít za cíl to, že chlapec bude zkrátka humanitně a téměř klášterně orientován. Došlo však k pravému opaku. Jeho matka, Karolína Aponi, byla asi překvapená, když chlapec dospěl, protože tehdy se vrhl do víru života a v ateliéru Hanse Makarta, což byl velmi významný vídeňský malíř, si našel modelku, kterou si chtěl vzít. Makartův ateliér ve Vídni bylo místo bujarých večírků, byl takový dvoupatrový velký ateliér, kde centrem byla velká turecká postel, takže jde si představit, co se tam asi dělo. To, že svou vyvolenou poznal právě tam, byl vlastně skandál. Jak jsme slyšeli, nebylo možné, aby si vzal ženu, která byla pouhou měšťkou, protože v tu chvíli by přišel o držení těch moravských statků. Asi to šlo vyřešit tak, jak to dneska řeší řada lidí, zkrátka má milenku, že jo, najde si jinou ženu, s kterou bude mít děti. Nicméně možná právě ta klášterní výchova vedla k tomu, že tohle on odmítl, považoval to za ponižující jak sám pro sebe, tak i tedy pro tu Irmu, což bylo jméno té dámy, tedy, kterou si našel v tom ateliéru Hanse Makarta. A proto to vyřešil takovým dvojakým způsobem, a sice takže to vlastně nevyřešil. On s tou Irmou žil po 40 let, aniž si ji vzal. Tím pádem ji vlastně nějak nelegitimizoval, na druhou stranu ani nepřišel od té držení statků, ale to, že to jako bylo na spadnutí, to, že i císaři všichni čekali, jako ten každou chvíli z té aristokracie vypadne, tak to významně ovlivnilo jeho společenské postavení i jeho politické funkce, ty byly prakticky nulové, on se politice nevěnoval a i v té společnosti se stále více uzavíral, byl takovým jako rezervovaným mužem, který se i se svými aristokratickými přáteli stýkal velmi málo. Irma Bittner, tedy ta žena, kterou si vyvolil, vyvolala velký rozkol v rodině, on se proto s rodinou téměř přestal stýkat a proto do té Itálie jezdil málo a daleko více navštěvoval tu svou sestru na Klaftenbrunnu. Navíc chtěl utéct jak od té vídeňské společnosti, tak od té rodiny a proto právě hojně cestoval. Z těchto důvodů to jeho cestování mělo takovou podobu, jakou u té šlechty úplně není časté vidět. On cestoval vlastně turisticky. A teď je důležité říct, co je turismus. Turismus totiž není každý pohyb.
Turismus a zvlášť v druhé polovině 19. století je věc, která je vlastně vysmívaná. Protože, jak jsem zmiňoval, ty nižší vrstvy začínají najednou cestovat a ta šlechta, která je vždycky zvyklá cestovat, potkává na těch cestách lidi, kteří vlastně nejsou urození, nejsou vzdělaní především. Tak oni se jim často vysmívali, mluvili o nich jako o stádu z bedekry, či zahleděné do bedekrů, jako o cestování neautentickém, často takovým jako povrchním, a turista tím pádem byl brán spíše jako něco negativního v tom konci 19. století. Šlechta se proto často vůči turistům vymezuje a cestuje stylem, který lze nazvat antituristickým. To je vlastně styl, který se ustavuje jako protiklad toho turismu. Příkladem můžu uvést barona von Hübner, což byl rakouský tedy šlechtic a diplomat, který se vydal na cestu okolo světa. A na té cestě v Americe, v USA například jel do Josemitu, takže to ještě nebyl národní park. A zatímco většina lidí, kteří s ním cestovali, se vydala ke skále El Capitan a k vodopádu Bridal Veil, tak on tam schválně nešel, protože si řekl, jo, to je pro ty turisty, to já nechci vidět. A radši se věnoval místním indiánům, prohlédl se řeku Merced a věnoval se lesům. Takže vlastně jako záměrně opomíjí ty cíle, které vlastně jinak ty turisté preferují. Zkuste si představit, že pojedete do Prahy a nepůjdete na Pražský hrad a na Staroměstské náměstí, a pojedete do Karlína třeba, protože tam nejsou všichni turisté. Kníže Emanuel tedy právě cestoval spíše turisticky, nikoliv proto, že by byl nevzdělaný a povrchní, ale především proto, že se chtěl vyhnout té své společnosti, a tím se vlastně tím stylem cestování řadil spíše k středním vrstvám, s nimiž také se daleko častěji přátelil. Na cestách ho často provázeli malíři, přátelil se dokonce někteří malíři žili tady v Uherčicích, přátelil se právě s těmi členy turistických klubů, a ne, že by z té své aristokratické pozice nějak jako ustupoval, ať už finančně nebo tedy společensky, ale s těmi aristokraty se stýkal velmi málo. Proto, když mluvíme o kolaltech v 19. a počátkem 20. století, tak vlastně můžeme mluvit jenom o turismu. Nicméně zkusme si říct ještě, jaký jiný vůbec styl cestování by pro šlechtu byl možný v tom konci dlouhého 19. století. Šlechta tedy především cestovala v roli diplomatů. Diplomacie byla takovou doménou šlechty, taky proto, že jste si museli platit všechny ty cesty. Ta diplomacie dokonce byla u šlechty tak rozšířená, že britský politik John Bright řekl, že zahraniční služba není než obrovský systém kvenčení aristokracie. Vlastně o to, aby se každý někam podíval, tak jako trochu tvrdilo. A do jisté míry jsou to cesty služební. Jako příklad šlechtických diplomatů nelze uvést v 19. či 20. století kolalty, lze však uvést jejich příbuzné Aponiovi, především hraběte Rudolfa Aponi, což byl tedy člen uherského rodu, pocházejícího dneska ze zámku v Oponicích, nedaleko Nitry. Oni se, ty Aponiové z kolalty, dvakrát vlastně spojili osobami, které měly stejné jméno. Byla to kněžna Karolína, rozená Aponi starší, a Karolína mladší. Ten Rudolf Aponi od té Karolíny starší byl bratranec a strávil 25 let v diplomatických službách v Paříži. To nebylo nijak neobvyklé, ta diplomatická služba té šlechty často byla po dekády, byla dlouhodobá. On o té své diplomatické službě napsal deník, který později vyšel i knižně pod názvem 25 ans à Paris, tedy 25 let v Paříži. Je to velmi zajímavé čtení, protože se tam dozvíte o červencové monarchii, o Ludvíku Filipovi a především o té šlechtě, s kterou on se setkával. Jiným příkladem cestujícího šlechtice může být Jindřich či Heinrich Coudenhove-Kalergi. On byl diplomatem v Japonsku a přivezl si odtud manželku. Ta manželka byla Japonka, tedy buddhistka, což už samo o sobě bylo velmi exotické v té vídeňské společnosti, ale navíc to byla dcera tokijského starožitníka, čili byla neurozená. Vzdor tomuhle faktu jí ta vídeňská společnost ale přijímala, protože prostě byla zajímavá tím svým původem, i když tedy samozřejmě jako aristokratku ji stěží mohla brát. Ta Mitsuko přežila svého manžela o mnoho let, žila v zámku v Poběžovicích, kde je jí věnovaná také expozice. Když se někdy vydáte do západních Čech, navštivte zámek, vyšla o ní též kniha. Posledním příkladem diplomata, šlechtice, může být muž, který je s Uherčicemi spojen jménem, a to byl Leopold II. Berchtold. Ti Berchtoldové, to byl původně tyrolský rod, který při svém povýšení do hraběcího stavu získali jako predikát tedy z Uherčic, Vratěnína a Police.
od Leopolda I. roku 1673. V tom 19. století už s Uherčicem neměli společného nic. Oni už dcery toho do hraběcího stavu povýšeného Berchtolda Uherčice prodali, přesto tady ten rodový predikát samozřejmě dále zůstával. Ale tenhle muž byl z hlediska diplomacie velkým cestovatelem. Nejprve byl ataše v Paříži, později v Londýně, pak i v Rusku, v Petrohradě a od roku 1912 byl rakousko-uherský ministr zahraničí. Jiným typem cestování, než byly diplomatické cesty, byly zmíněné cesty vojenské. Už jsem říkal, že především v době napoleonských válek začala šlechta cestovat, protože zkrátka musela. Do té armády často vstupovali mladší synové. To bylo proto, že ten starší syn zpravidla zdědil všechny ty rodové majetky a teď ten mladší buď dostal nějaké alodní statky, pokud nějaké byly, anebo holt se musel postarat, což znamenalo, že v dřívějších dobách často vstupoval do kláštera, tedy do církevních služeb, v tom 19. století pak daleko častěji do armády, tedy do služeb vojenských. Přičemž v té armádě často tihle muži procestovali celý svět, existují doklady cest kolem světa a zvlášť v době těch napoleonských válek zase celou Evropu. Dochovaly se, jak už jsem zmiňoval, četné deníky. Příkladem takovýchto cestujících šlechticů může být nejprve tedy z doby těch napoleonských válek princ Karl Gustav zu Hohenlohe-Langenburg. On pocházel z rodu, který tedy vládnul v knížectví Hohenlohe. Nicméně byl mladším synem, takže právě žádné majetky neměl, měl pouze apanáž a proto se dal do služeb rakouské armády. Procestoval skutečně celou Evropu s výjimkou Španělska a Portugalska. O těch cestách též po něm zůstaly paměti, které jsou takovým anekdotickým, velmi zajímavým čtením. Bohužel tedy nebyly zatím vydány knižně. Jiným příkladem může být hrabě Ervín Dubský, muž pocházející z rodu, kterým patřil zámek v Lisicích na Moravě. Je tam o něm i výstava, on byl tedy v námořnictvu a na korvetě Erzherzog Friedrich mezi lety 1874 až 76 obeplul celý svět. Navíc tahle cesta kolem světa byla zaznamenána v jeho denících. Deníky šlechta používala tak, jako máme dneska selfiečka. Prostě si psali něco a měli doklady o tom, že vůbec někde cestovali, protože fotografie se v té době teprve rozvíjela a byla velice drahá. Ten deník vyšel i česky, vydal ho tuším Umprum zásluhou manželů Suchomélových. Je to velmi zajímavé čtení, doporučuji, pokud vás cestující šlechta zajímá. Ty cesty v rámci armádní služby ale nemusely být jen jako oficiálně v armádě. Někteří šlechtici též vyrazili bojovat, ačkoliv žádné armádě aktuálně nebyly. Příkladem takového muže je hrabě Vojtěch, či chcete tedy Adalbert Václav Šternberk. To byl takový jako bouřlivák, enfant terrible celé té aristokracie. A on se vydal roku 1899 na jih Afriky do Kapska, kde se zúčastnil bůrské války. Kapsko, tedy jih Afriky, měl původní holandské přistěhovalecké obyvatelstvo, kteří se považovali za bílé Afričany, tedy jaksi za domorodce. Když později Kapsko převzalo britské impérium, tak tihle lidé se vydali na severovýchod, kde přešli řeku Orange a založili Oranžský svobodný stát a ještě přešli řeku Vaal a založili stát Transvaal. Té Británii se to moc nelíbilo, došlo ke dvou velkým válkám a právě v té druhé bůrské válce se na stranu těch bůrů často předávala šlechta. Šternberk nebyl jediný, přidal se například německý hrabě Zeppelin a další. Trošku pikantní je, že Šternberk se původně chtěl přidat k Britům, jenomže oni ho odmítli, tak tedy odjel do toho Kapska a přidal se na stranu Bůrů. O té své účasti ve válce též napsal knihu, která vyšla jednak tedy originálně v němčině, ale i v překladech do angličtiny a francouzštiny. Tedy armádní služba nemusela být jen skutečně jako v armádě, ale šlo se vydat vlastně i na vlastní pěst. Daleko bližším asi nám a dnešnímu cestování jsou pak cesty šlechty za poznáním. Poznání bylo nejen tak, jak dneska třeba kulturní, že chcete poznat nějaká centra, jako byl Řím, Florencie a podobně, ale také politické. Často šlo o poznání jiných politických systémů, v čemž tedy vévodily Spojené státy americké, které byly velmi odlišné a kde se ta šlechta často jako jezdila, řekněme, přiučit. Právě takovým příkladem může být uherský magnát Béla Széchenyi, který vyrazil do USA v době občanské války, to je ta válka severu proti jihu. Tak jako většina aristokratů byl spíše na straně těch jižanů, protože oni přesně ty plantážníci, ty majitelé těch plantáží a ti otrokáři byli blíž té šlechtě. Nakonec vlastně svým způsobem to byla taková americká šlechta.
On se tam nicméně šel podívat, jel se tam podívat tedy na to, jak vlastně vypadá politický systém Spojených států, jak vypadá vlastně to, čemu dneska říkáme demokracie. Jiným typem cestovatelů jsou bratři Josef a Augustin Ziči, muži, jak vidíte, impozantních plnovousů, kteří vyrazili na cestu do Asie v letech 1875 až 76. Ta jejich cesta byla poměrně dobrodružná. Nejprve se vydali na Jávu, kde vlastně v té době vědecky prozkoumali Borobudur, což je buddhistický chrám. August Ziči o tom pak publikoval četné články v maďarštině. Následně tedy se podívali do Číny, do Japonska a potom přešli poušť Gobi za celkem dost velkého utrpení a přes Rusko se dostali až zpátky do kaštělu ve Voderadech, odkud tedy pocházeli. Voderady jsou nedaleko Trnavy na dnešním Slovensku. Tahle cesta vlastně neměla žádný cíl, už se tak jako dá říct, že tak, jak dneska cestujeme, že jo, vyrazíme do Chorvatska, proč? No, aby jsme si odpočinuli, nějaký cíl tam úplně nemáme. Přesto existovaly i cesty, které měly velmi markantní cíle, a to byly cesty objevitelské. Těch se šlechta účastnila jednak tedy osobně, ale daleko častěji jako fundátoři, tedy vlastně platili ty objevitele. Objevem si pak nepředstavujte něco, co je fakt úplně nové, protože oni často třeba prozkoumali poměrně známé území, ale zanesli vlastně do map, tedy třeba vrcholky hory, změřili je, dokázali prozkoumat faunu, floru, či se zabývali průzkumem místního obyvatelstva. Navíc objev vždycky je objevem jako pro evropskou civilizaci. Jo? Když někdo v Africe objeví nějakou zemi, tak to není tak, že tam poprvé v životě stoupne noha člověka. Lidi tam žili po staletí, ale stoupne tam noha Evropana a notabene takového, který tam chce zmapovat a nějak popsat. Příkladem tedy takovýchto objevitelů může být z nejvyšších kruhů příbuzný císaře Františka Josefa I. Arcivévoda Ludvík Salvátor Toskanský. Jemu patřil zámek v Brandýse nad Labem. On vzhledem k tomu, že měl takové jako zdravotní potíže a byl trochu indisponován, tak na místo nějakých lásek a podobných věcí, jimiž mladí lidé tráví čas, se už od mládí vrhl tedy do vědy. Prozkoumal Baleárské a Liparské ostrovy ve Středozemí, na svých jachtách Nixe obepl svět a o těch svých objevech publikoval též četná díla. Ten jeho vědecký přínos v té době byl skutečně značný. Příkladem jiného a velmi známého aristokrata může být Johann Nepomuk Wilczek, majitel slezských uhelných dolů a tedy muž závratně bohatý. On sám se vydal na průzkum Barentsova moře roku 1872, ale daleko známější je potom Weyprechtova expedice, kterou on pomáhal financovat. Ta expedice na lodi admirál Tegethoff objevila zemi Františka Josefa za polárním kruhem. Země Františka Josefa je takové souostroví, dneska patří Rusku. A po těch fundátorech, po těch, kteří tedy financovali tu výpravu, tam byly některé ty ostrovy pojmenovány, proto tam najdete Wilczekovu zemi, Zičiho zemi, což jsou ty jednotlivé ostrovy. Účastníkem té Weyprechtové expedice byl též Julius Payer, možná někdo z vás zná, je to rodák z Teplic v Čechách, napsal o tom též četná díla a v Teplicích je k němu věnovaná zajímavá expozice. Mužem, který nás ale bude dneska zajímat, protože objevil 2 velká jezera v Africe, a ta Afrika nás ještě dneska bude zajímat v souvislosti s Kolalty, byl uherský hrabě Samuel Teleki de Sek. On objevil v roce 1888 spolu s poručíkem Höhnelem, bratislavským rodákem, 2 jezera v Africe. Opět tedy to objevil je v uvozovkách. Nejde o to, že by nikdo v životě to jezero neviděl, ale tedy byl vlastně prvním Evropanem, který tedy stanul na jejich břehu. Ta jezera nazval po následníku trůnu, korunním princi Rudolfovi a jeho manželce, belgické princezně Stefanii. Jmenovali se to Rudolfovo a Stefanino jezero. Dnes je na mapách najdete už ne pod těmito koloniálními názvy, ale tedy pod jménem jezero Turkana, podle národu Turkanů, kteří žijí v okolí. A to Stefanino jezero dnes zcela vyschlé, jmenuje se Čef Bahír a pouze v několika velmi vlhkých letech se tam objevuje trocha vody, jinak už neexistuje. Aby bylo jasné, o čem mluvíme, tak ta jezera jsem tady tak jako schematicky zakreslil do mapy. Ta mapka, která je vpravo, je přímo z knihy poručíka Höhnela, který tedy popsal celou tu objevitelskou výpravu. Pro nás je to důležité, že to byli vlastně tedy, řekněme, našinci, oni sice byli tedy oba z Uher, ale v té době Rakousko-Uhersko bylo jednou zemí. Jejich výprava byla celá dobrodružná, oni původně vyrazili na loveckou výpravu.
Z Madagaskaru se vydali tedy na kontinent, kde se pokusili vystoupit na Kilimandžáro. Kilimandžáro není hora, ale je to hřeben z několika vrcholy. Ten nejvyšší vrchol Kibo má 5895 metrů. Oni na něj nevystoupili, nepovedlo se to. Mimo jiné, protože ten výstup byl velmi heroický. Hrabě Teleki přitom kouřil doutník a ve výšce 5300 metrů musel výstup přerušit kvůli krvácení z uší a z rtů. Následně se pokusili dobít Mount Kenya, opět, který pokusili se o výstup, už jenom samotný hrabě Teleki. Poručík Höhnel trpěl těžkými průjmy a vypadalo to, že umře. Nakonec se zachránil tím, že vypil velbloudí mléko. A v lednu roku 1888 dorazili k jezeru Baringo. To tady skoro není vidět, ale je to tady taková malá tečka. Ono se zdá být malinkatý, ale to Baringo je poměrně velké jezero, má 130 km čtverečních, je to sladkovodní jezero. A od něho se polopouští vydali na sever a došli tedy k tomu Rudolfovu jezeru, které je zklamalo především tím, že bylo slané. Ta voda se nedala pít. Řada členů té výpravy se tam nicméně vrhla, začala se v tom vedru koupat a pít to, což vedlo k silným průjmům. Jezero částečně zmapovali, ne úplně, pomenovali tam samozřejmě jako všichni objevitelé taky něco po sobě, proto tam byla sopka Teleky či Höhnelův záliv. A pak se vydali tedy na severovýchod, kde ještě objevili to druhé mělké jezero, Stefanino jezero, které tedy, jak jsem zmiňoval, dnes už je vyschlé. Takováhle výprava, nepředstavujte si, jako že dva chlapi jedou někde na velbloudech a něco objeví. Ta výprava znamenala samozřejmě obrovské množství lidí, kteří šli s nimi. Když vyrazili z toho Madagaskaru, na začátku cesty bylo 250 nosičů, tady třeba vidíte, jak vypadal přechod řeky Murenta. Byly tam samozřejmě nejen ty nosiči, ale také skot, protože musel dávat mléko. Po cestě se lovila zvěř, protože tady bylo třeba něco jíst. A zvlášť při cestě od toho Rudolfova jezera zpět k jezeru Baringo už nebylo co jíst, takže ta výprava okradla místní obyvatelstvo, ty Turkany, kteří tedy pravděpodobně zemřeli hlady, poněvadž jim prakticky vyjedli všechny zásoby. Objevitelské cesty potom už souvisí i s těmi cestami sportovními, protože, jak jsem zmiňoval, ten Teleki tam vlastně je lovit původně do té Afriky a tak jako při tom lovení zároveň objevil jezero. Sportovní cesty ale nebyly jenom lovecké. Sportovní cesty znamenaly také cesty automobilem a také balonem. To, co vidíte na obrázku, je Orleán a nad ním plující balon. Ta vzduchoplavba hodně dlouho byla považovaná za budoucnost, protože se nevěřilo tomu, že stroje těžší než vzduch skutečně budou někdy létat, takže se především sázelo tedy na ty balonové lety. Takovým druhým ještě tedy jevem jsou ten automobilismus. Zase dneska sedeme do auta a jedeme, ale ta cesta automobilem byla velmi namáhavá. Často šlo o to, že ten vůz se rozbíjel, benzín se kupoval v lékárnách, nebylo zdaleka jednoduché tedy cestovat tím. Průkopníkem automobilismu v Čechách byl baron Theodor von Liebig. Ty Liebichové patřili do nižší šlechty, oni byli tedy pouze baroni, nepatřili do té aristokracie, přesto jsou významní pro Liberec, či tehdejší Reichenberg, protože díky textilnímu průmyslovému podnikání z toho města vlastně udělali to centrum, který je dnes. Sám Theodor von Liebig byl milovník aut, se svým autem Mercedes-Benz vyrazil do Německa na rodové statky a jeho deníky vyšly také v češtině. Můžete si je zakoupit a přečíst, je to zajímavé čtení, protože ten Mercedes-Benz vypadal vlastně jako kočár, akorát, že tam nebyla ta oj a ty koně, takže samozřejmě budili pozornost, když jeli, protože to působilo takovým exotickým dojmem. Dočtete se tam také, jak často museli zastavovat, opravovat to auto, doplňovat vodu a tak dále. On v roce 1900 založil německo-český automobilový spolek, čili pro automobilismus v Čechách je velmi významný. Zase pro vzduchoplavbu byl významný hrabě Mikuláš či Mikolas de Furwalderode. On byl průkopníkem balonových letů, sám byl univerzitním profesorem, ale i viceprezidentem Vídeňského aeroklubu. A zase pokud vás zajímala tahle věc, která není moc známá, tak kolega Plavec napsal zajímavou knihu, která se jmenuje Šlechta v oblacích, vydalo ji Národní technické muzeum a doporučuji vaší pozornosti. Pokud vás zajímá automobilismus, práce kolegy Hořejše a Křížka, zámek zvoní benzínu, jsou věci, které rozhodně stojí za pozornost. No a tím třetím typem sportovních cest, a tady se už zase dostáváme zpět ke kolaltům a k osobě knížete Emanuela, kterého jsem zmiňoval, byly cesty lovecké. Kníže Emanuel sám se vydal na velkou loveckou výpravu, na to slavné safari v roce 1908. Vydal se do Habeše, či dnešní Etiopie, a z jeho výpravy můžete tady v předsálí, potom až budete odcházet, najít také fotografie, jejichž autorem je hrabě Rudolf Salm.
Ono na ty safari se zpravidla nejezdilo o samotě, protože to byl podnik poměrně problematický, za prvé drahý, za druhé také nebezpečný. V té Africe průjmy a ta problematická voda samozřejmě způsobovaly nemoce a proto bylo lepší jezdit ve větších skupinách. Sám kníže Emanuel se tedy vydal se svým přítelem hrabětem Salmem, ten pocházel sice z rájecké větve rodu, ale žil se svou manželkou, rozenou Valisovou, tady nedaleko v Moravských Budějovicích na zámku. Jeho trofeje z jeho afrických cest najdete také na zámku v Budkově. Ta cesta do té Afriky pro knížete Kolalta byla zajímavá už samotný tím, jak tam jede. Zase dneska si představíme, že se sedeme do letadla a vystoupíme někde v Habeši, tak to samozřejmě nebylo. On se tam vydal před Vánoci roku 1907. 19. prosince dojel do Neapole, kde měl čekat na parník Renania, který ho měl odvést do Afriky. Ten tam ale ještě nebyl, proto urozená společnost trávila čas prohlídkou Pompejí. Parník konečně připlul, nalodili se dne 22. prosince a vyrazili tedy z té Neapole směrem k Suezskému průplavu. Na Štědrý den, což byly zároveň narozeniny toho knížete Emanuela, obepluli Krétu a potom následně 26. prosince dorazili do Port Saidu, což bylo vstupní město do Suezského průplavu. Suezský průplav, jehož stavby se i finančně účastnilo Rakousko-Uhersko, byl velmi důležitý pro ty naše přístavy v Terstu, v Pule. Vstup do něj hlídala socha Ferdinanda de Lesseps, což byl tvůrce toho průplavu a tam stála s takovou jako rukou nataženou směrem k tomu průplavu. Dneska už tam nestojí, poněvadž je to samozřejmě koloniální doklad. A po proplutí tím průplavem se tedy parník Renania dostal do Rudého moře a dne 2.1.1908 přistál v Džibuti. Džibuti bylo tehdy hlavní město francouzského Somálska, byla to vlastně francouzská zámořská kolonie a vedla odtamtud železnice do té Habeše, do Habešského císařství, tedy dnešní Etiopie. Oni se vydali tou železnicí, ta železnice sama o sobě byla velmi zajímavým technickým počinem Francouzů. Ono totiž v tom habešském podnebí ty dřevěné pražce žrali termiti, také tam bylo spousta trnů a kácí, čili byly problémy s samotnou tou stavbou. Když později byly pokusy zavést automobilové spojení mezi Džibuti a Addis Abebou, hlavním městem habešského císařství, tak ty auta musely mít v pneumatikách na místo vzduchu takovou speciální pržovou směs. Zkrátka to podnebí bylo problematické. Tou železnicí se nicméně dalo dostat tedy do nitra kontinentu. Ona původně byla plánovaná jako spojka mezi tím francouzským Somálskem, tedy Džibuti, a městem Harar, což je velmi starobylé město ležící v té Habeši, dnešní Etiopii. Jenomže Harar leží v kopcích, tam se ta železnice nedostala a proto se zastavila pod kopci u města, které neslo jméno Nový Harar. A aby se to nepletlo, tak tu zastávku pomenovali podle nejbližší vesničky, tedy Dire Dawa. Do té Dire Dawy oni dorazili 4. ledna 1908 a původní plán bylo, že vyrazí do toho Hararu. Bohužel tam však vyrazila výprava lorda Harringtona, která tam lidově řečeno zkrátka tu cestu vyjedla. Takže raději vyrazili k řece Avaš, kde tedy následující 3 měsíce lovili. Zase bylo jasno, o čem mluvíme, tak já jsem takhle schematicky udělal aspoň mapku, kde tedy leží vlastně Etiopie či Habeš. To Rudolfovo jezero se dotýká vlastně s tím severním koncem té Habeše, leží v něm. Džibuti je tam to, co by mělo být růžové, on to tady moc dobře není vidět. A ta železnice vedla tedy do té Dire Dawy, následně pak tedy společnost lovila v okolí té řeky Avaš, tam je dodnes řada parků, kde je spousta zvěřet, čili bylo tam, řekněme, taky co lovit. Ten lov trval 3 měsíce, od ledna až do března. V průběhu té lovecké výpravy potkali pánové jednak tedy místní domorodce, Afary a Danakily, jednak také se setkali s rozvodněnými, jindy zase zcela vyschlými řekami, protože ta řeka Havaš mění svou šířku. Dneska už to známe i z Čech, ale v té době to úplně nebylo běžné, že řeky vysychají. A samozřejmě především lovili, tady například vidíte fotografie uloveného nosorožce. Nepředstavujte si zase, že teda vyjeli 2 chlapi spolu na lov, protože to, co s nimi šlo, byla velká výprava, bylo třeba mít preparátory na ty trofeje, bylo potřeba sebou vést zásoby, samozřejmě bylo nějaké služebnictvo, které bylo najímáno tedy z místních. Tady třeba vidíte, kolik velbloudů vlastně v té výpravě jako šlo a nesli tedy ty zásoby. Ty fotografie asi v lepším rozlišením uvidíte v předsálí, kde je také vystaven deník knížete Emanuele, což je hlavní doklad o té cestě, kromě těch fotografií hraběte Salma.
Tak jako cesta tam, tak i cesta zpátky byla zajímavá, protože potom se tedy dost nalovili, tak vyrazili 15. března zase z té Dire Davi zpátky do toho Somálska, tedy do toho Džibuti, kde se tedy nalodili zase na loď, kterou dopluli do Port Saidu, ale tentokrát nepokračovali do Středozemního moře Suezským průplavem, nebo tím propluli, ale dál nepokračovali, ale vydali se železnicí do Káhiry. V Káhiře, nebo u Káhiry navštívili obě pyramidová pole, jednak tedy pyramidové pole u Gízy, jednak u Sákáry. A potom též v Káhiře navštívili Egyptské muzeum. Je dobré si uvědomit, že Tutanchamonův poklad byl objeven teprve roku 1922, v té době tedy o Tutanchamonovi ještě nikdo nevěděl. I tak to muzeum ale bylo asi zajímavé. Nicméně právě třeba ze zápisku samotného knížete Kolalta se o tom moc nedozvíme, protože oni jsou velmi lakonické, on prostě jen zmiňuje, že tam byl a to je celé. I tady je vidět ten turistický styl toho cestování, jo, takový to, že jako narychlo, není tam žádná taková ta velká příprava, prostě kde jsem, tak se podívám. Z Káhiry potom přes Alexandrii dopluli do domovského přístavu v Terstu, kde ta cesta končí 7. dubna. Že vlastně vidíte, že od prosince až do dubna může trvat jedna cesta. Tak a poslední věc, kterou bych chtěl ještě zmínit, tedy kromě těch typů cest, o kterých jsem mluvil, tak na těch cestách, jak jsme i viděli, ta šlechta také často fotografovala. Fotografie nesouvisí jen s cestováním, samozřejmě fotografie zpočátku byla vlastně formou uměleckého vyjádření, ale čím více cestuje, tím více také fotí to, čemu dneska říkáme momentky. Právě tady pak třeba naleznete počátek fenoménu těch selfieček, který dneska už trošku opadává. Momentky už nejsou umělecké fotografie, jsou to zkrátka fotky z cest, které ne, že by neměly reportážní hodnotu, ale většinou nemají hodnotu uměleckou. Jako příklad můžu ukázat fotografie z cesty nikoli v Kolaltů, ale dobřenských, který vyrazili v roce 1925 do Istanbulu dnešního a do Athén. Co vidíte na obrázku, je hrad v Bratislavě, oni tedy pluli po Dunaji. Bratislava či Prešpurk, jak asi víte, byla dlouho jenom ruina, ten hrad je prakticky znovu postavený. Pak propluli Ostřihomí a následně tedy se dostali do Istanbulu, tady vidíte Zlatý roh a Galatskou věž. Všimněte si té kvality těch fotek, ono jako ne, že by nebyly umělecké, ale je to takový prostě narychlo cvaknutý. Už to není o tom, že se zkrátka snažíte co nejlépe zachytit tu situaci, ale spíše se snažíte rychle zachytit dojmy. Opět Istanbul a obelisk ležící v tedy centru a následně Atény a Parthenon. Ta fotografie je tedy vlastně něco, co později vystřídá deníky, protože ty doklady, které zpočátku od cestování máme dochované, jsou písemné. Oni si psali deník a ten deník vlastně byl hlavním dokladem, který i sami používali pro své vzpomínky, tak jako my dneska tedy máme především ty fotky a ty selfiečka, které často ani neprohlížíme. Tak, to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Bude prostor na dotazy, pokud vás něco zajímá. Já jenom bych zmínil, to cestování šlechty je velice rozlehlý fenomén, kterým bych vás tady mohl nudit hodiny a nechci, abyste usnuli. Já jsem o tom napsal takový text, který letos vyšel v historické sociologii, což je takový časopis, který vydává Karolínum, Univerzita Karlova. Ten text, pokud chcete, naleznete jednak online a jednak případně na mých webových stránkách, čili pokud vás tenhle fenomén cestování šlechty zajímal více, tak já jsem se v tom textu pokusil ho, řekněme, kategorizovat, tedy rozstřídit ty cesty právě podle toho účelu, jo, ty lovecké, diplomatické, do lázní a tak dále. Tak, já děkuji za pozornost, jen ještě zmíním, ono většinou taky se vyskytnou lidi, kteří se bojí zeptat. Já se vždycky nejsem jistý, jestli tak hrozně vypadám, nebo čím to je. Ale pokud náhodou, tak klidně nebojte se psát. Můj e-mail je jan.koumar@gmail.com a na mých webových stránkách koumar.net pak naleznete většinu mých textů i některé záznamy z přednášek, které byly většinou věnovány právě Kolaltům, tedy majitelům tohoto zámku. Tak já vám děkuji za pozornost.